Dobrý den, jmenuji se Lenka Černota a zdravím vás z Beskyd. Velmi mě mrzí, že se nemůžu zúčastnit osobně. Ale i touto cestou bych vám tedy ráda představila svůj příspěvek. Nastoupila jsem do prvního ročníku doktorského studijního programu na Akademii výtvarných umění s tématem obrazy proroky a přesvědčení, že mým hlavním záměrem je dokázat, že vlci jsou schopni obraz uvidět a reagovat na něj. Po roce mohu říci, že moje osobní perspektiva se výrazně změnila a připadá mi, že vedle svých imaginárních, idealizovaných představ o vlku a svém poslání malířky začínám teprve vidět a vnímat i příběhy, návaznosti a oddělující propasti nás skutečných. A ne konečně jim rozumím. O vlky se zajímám 9 let. Zpětně si uvědomuji, že celých 9 let se jednalo pouze o mou abstrahovanou představu o něm, o zvířeti. Jednoduše řečeno o symbol, který v průběhu let nabýval v malbě různých forem. Dalo by se říci od reálného zobrazení k neobvyklým případům abstrahovaného symbolu. Upozorňuji, že celou dobu jsem nebyla v kontaktu se živým zvířetem, maximálně v zoologické zahradě nebo československý vlčák, psi. V roce 2020, během první vlny pandemie, se můj postoj k stvárnění vlka změnil. Zůstala jsem sama s dcerkou v Beskydech, a izolace přispěla k určitému sklidnění a prožívání přítomnosti v jiných souvislostech. V té době jsem se nejčastěji setkávala se zvířaty v lese. Malovala jsem obrazy, ale v tu chvíli pro koho? Přišla myšlenka namalovat obraz, který by nejenom zvířata znázorňoval, ale mohl je samé také zaujmout. Ptáci, černá zvěř, vysoká zvěř, srnčí. Existovala mezi námi jistá vztahová relace vytvořená každodenním setkáváním. Tedy v tuto chvíli se pozice mě malíře změnila. Nemalovala jsem obrazy vlků pouze pro lidský druh, ale začala jsem hledat způsob, jak namalovat obraz znázorňující vlčí figuru. A teď se mi to vybíjí. Moment. Pokračuju teď už nabíječkou. V tuto chvíli se pozice mě malíře změnila. Nemalovala jsem obrazy vlků pouze pro lidský duch, ale začala jsem hledat způsob, jak malovat obrazy znázorňující vlčí figury i pro skutečné vlky. Kladla jsem si takovéto otázky. Může obraz zaujmout skutečného vlka? Jak by měl takový obraz vypadat? Jak by mohla probíhat reakce vlka na obraz, jaký zaznamenám. A nyní musím sdílet s vámi obrázku a to. Tady. Tak. A když si mapuji, v jakých významech jsem o obrazu a jeho funkci v té době přemýšlela, vychází mi to takto. O obrazu pro jiný živočišný druh, obrazu jako prostředníku bezeslovní komunikace, o magické, případně performativní moci obrazu. V prvním případě v klasické situaci malíř maluje podle obrazu model a zpravidla nedává modelu, který může být váza, květina, modelka, příležitost reagovat na průběh malby. Teprve v dnešní době možná někteří malíři více nechávají portrétované participovat na vzniku obrazu. Co potom, když je modelem zvíře nebo rostlina?
A dává smysl tu uvažovat o tvůrčím spolupodílení se modelu na vzniku obrazu? A co když je to zvíře nebezpečné a žravé? Obraz jako prostředník bezeslovní komunikace. Obraz je specifickým druhem sdělení. Obraz je specifickou entitou, kterou mnoho národů používalo a používá ke komunikaci, ne pouze k potěše oka. Je to, domnívám se, podstata obrazu samotného, předat sdělení beze slov. Ovšem sdělení beze slov se netýká pouze umělecké zkušenosti, je součástí každodenní komunikace a pro některé lidi může být i důležitější než slovní komunikace. A dále jsem přemýšlela o magické, případně performativní moci obrazu. Tím otevírám paralelní otázku, která je součástí mých úvah. Je možné namalovat obraz, který znázorní to, co se následně odehraje i ve skutečném světě? Trochu se zajímám také o šamanství přírodních národů. Nastasia Martin je francouzská antropoložka, specialistka na animismus arktických populací. Ve své knize Věřit v šelmy popisuje své setkání s medvědem na Kamčatce. Setkání, při kterém jí medvěd napadl, ale nezabil. Cituji z té knihy. Bez mého vědomí mě každá z mých věd, které jsem napsala na Aljašce o vztazích mezi lidským a mimolidským, na setkání s medvědem připravovala. V jistém smyslu ho předjímala. Něco podobného také já očekávám od svých obrazů. Předpřipravují mě na to, co se může stát a tím to trochu přivolávají. Nebo snad performativně spoluutvářejí. Vrátím se ale nyní k vlku. A to opět ve třech bodech, kde rozeberu vlčí vnímání, jak malby přizpůsobují vlčímu vnímání a jak obrazy instalují tak, aby se s nimi vlci mohli potkat. A poté je snímám fotopastí. Nyní tedy ke stručné karikaturní charakteristice jejich smyslové zoologie, konkrétně zraku. Z hlediska evolučního vývoje v prhůrách předchůdci savců viděli dobře barevně. V druhohorách byly dinosaury vytlačeny do noční niky a díky tomu částečně ztratili barevné vidění. Sítnice oka jsou světločivné buňky, které jsou zastoupeny tyčinkami a čípky, což můžete vidět na mojí hodně rychlé skice. Funkce oka, sítnice a světločivných buněk závisí na souhře dvou základních molekul. Jednou z nich je opsin. Na světlo různé vlnové délky barvy reagují, různé vlnové délky, což jsou vlastně barvy, což je vlastně barva. Reagují opsiny, které jsou zabudovány do světločivných buněk změnou prostorového uspořádání a tím buňky aktivují. Tyčinky reagují na slabé světlo, ale nerozlišují barvy, což vlastně umožňuje vidění za zhoršených podmínek. Čípky reagují odlišně na světlo různých vlnových délek a umožňují rozlišit tři základní barvy. Modrou, zelenou, červenou. Pro svoji práci potřebují světlo. Savci se stali částečnou ztrátou barevného vidění dichromatickými, což je vlastně vidění podobné daltonikům. Červená a zelená barva jim splývají dohromady. V případě savců, šelem, vlků toto vidění přetrvalo dodnes. My lidé a také mnozí primáti, opice, u nás došlo k částečnému obnovení barevného vidění. Jsme tedy trichromatičtí, což souvisí s naší tvrdožravostí, ale to je úplně jiný příběh. A to můžete vidět zase na následující skice, kde jsem se snažila zachytit, jak to vlastně v přírodě funguje, třeba zajíc, liška nebo srna, ty jsou výrazně oranžové barevnosti. A pokud se pohybují na zeleném pozadí, tak my lidé je dokážeme díky všem třem čípkům diferencovat, odlišit barevně. Kdežto vlci to vlastně vnímají jako podobně. Tam ta červená chybí, takže jim to splývá. Dokáží to odlišit jenom na základě z hlediska zraku nějaké odlišnosti té sytosti nebo odstínu té barvy. Samozřejmě, že jim pomáhají jiné smysly jako čich a sluch. A zároveň tady to funguje i jako mimikry, to znamená krycí zbarvení pro ty zvířata, která jsou kořistí.
No ale vracející se teda k vlkům, vlci mají schopnost teda rozlišovat pouze v oblasti modrého a zeleného spektra, vnímají také část v UV spektru, ostrosti, s jakou vidí člověk, se vlci nevyrovnají. Sítnici vlčího oka však pokrývá více tyčinek než sítnici lidskou, což má význam především pro noční vidění. K nočnímu vidění přispívá i tapetum lucidum, což je metaforicky řečeno takové zrcadlo za sítnicí, co zesiluje dopadající signál světelný. Vlci dokáží velmi dobře zachytit i nepatrný pohyb v oblasti šedých odstínů. Rozlišují mnohem lépe než lidi. A nyní, jak vlastně malby přizpůsobují vlčímu vnímání? V obrazech jsem tedy řešila hlavně barevnost a motiv. V reakci na informace, které jsem vám řekla, v potazu na vlčí vnímání, vznikl tedy například obraz v barevné škále spektra vnímatelného vlky, který je tady. Tady jsem uvedla barevné spektrum psa, ale ve většině literatury a mnozí zoologové a vlastně považují tu smyslovou zoologii jako psa, tedy konkrétně zrak, jak u psa, tak u vlka téměř stejný. To znamená, tady to je obraz barevné škále spektra vnímatelného vlky, dále třeba obraz viditelný v UV, nebo obraz, kde nejvýraznější je charakteristická obličová kresba vlčí tváře, a dále také obraz ve formě znaku, kde zjednodušená monochromatická vlčí silueta je barevně odlišena od monochromatického pozadí. Vedle motivu stejného druhu, stvárněnou figurou vlčí postavy, jsem namalovala i obraz kořisti srny. Do tohoto chvíle jsem ho ještě neinstalovala. A nyní tady máte různé ty obličové masky a ty tváře těch vlků z mých obrazů pohromadě. Samozřejmě, že jich vzniklo daleko více, já jsem vybrala pouze pár příkladů. A nyní k samotné instalaci. Obrazy jsem instalovala zatím v dvou lokalitách, a to v moravské části Beskyd v honitbě Pustevny, ze které pocházejí i následující fotografie, a na Broumovsku v Adršpařských skalách. Obrazy snímám fotopastní. Výstupy z fotopastí jsou prozatím pouze fotografie, které následně používám k tvorbě krátkých animací. Jednu z nich jste mohli vidět v rámci výstavy. Na Broumovsku spolupracuji s panem Jirkou Malíkem a s panem Janem Korandou, což jsou stopaři vlků a členy Hnutí Duha. V Beskydech jsem konzultovala s vrchním zoologem HKO Beskydy, panem inženýrem Václavem Tomáškem a panem Michalem Bojdou. Pan Bojda mi přislíbil přidělení teritoria, prostředí, kde bych mohla vlky monitorovat. Zatím bez možnosti instalace obrazu. Ale tím jsem přeskočila tímto obrázkem vlastně na fotografie, které s fotopastí mám, a diváky. Vysoká, srnčí. A tady to je ten obraz, který byl na fotografiích. Ale už teda tohle to je ještě ve stavu, kdy nebyl domalován. Tento obraz byl v lese asi víc než rok, nechal jsem ho tam i přes zimu, takže vydržel toho hodně. No a vracejte se k tomu, o čem jsem mluvila. Pan Bojda mi tedy vlastně hodní večer přislíbil teritorium, kde bych mohla vlastně ty vlky monitorovat tím, že se tam umístím svůj fotopast, budu tam docházet. No a tomu jsem velmi ráda, protože pod Pustevnami, kde v současné době jsem, se stabilně nevyskytují, pouze přecházejí. Když jsem začala mluvit o tom teritoriu, o tom prostředí,
tak prejdú plynule k mojej fyzické prítomnosti ve vlčím rajónu a k otázce toho, jak namalovať to prostredí. Cestu, kterou jsem do této chvíle urazila, mapuji od bodu symbolického stvárnění imaginárního zvířete až přibližování se zvířeti skutečnému přes seznamování se s jeho prostředí skrze svou přítomnost v něm. Zatím tuto svou přítomnost asi dávám vlkům víc svého obrazu než samotným obsahem malby. Poslední 3 měsíce pracuji každý den v plenéru v jakémkoliv počasí. Maluji krajobrazy a skrze obraz se přibližuji a poznávám prostředí. Maluji aktuální pod pusternami. V této oblasti se nevyskytují vlci stabilně a když tak pouze přecházejí. I přesto věřím ve svou hru. Maluji v lese, mnohokrát mě napadá, že mě pozorují, že tudy prošli. Možná, že je maluji a ani o tom nevím. V tom spočívá nyní moje práce, poznat jejich teritorium, a v mém případě poznání je především skrze malbu a deníkové poznámky. Namalovat prostředí. Víte, přemýšlím, že je potřeba namalovat vše, co jen z vlky souvisí. Napadá mi, že možná nejde jen o kvalitu záznamu, ale i o kvantitu. Namalujete 1000 pohledů na krajinu lesa, a v jednom z nich se objeví přesně ty substance, vrstvy a náměty, o kterých přemýšlíte. Při malbě figury vlků v předešlých obrazech se jednalo o malbu bez skutečného modelu. V malbě, kterou provádím nyní, je to naopak. Jde hlavně o to nespoléhat na to, co je bezprostředně k vidění. Dívat se dál nebo hlouběji k tomu, co je skryté. Zapojit i smysly, které nejsou těmi, co nás řídí. Smysly, jako jsou čich a sluch. Maluji i všeru, brzo ráno nebo při sumraku. Tím omezuji svou schopnost identifikovat zrakem. Obraz je v prostředí. Obraz je prostředí. Obraz zprostředkovává. A nyní se dostávám pomalu k závěru. Zůstávající otázky pochybnosti a sebekritika. Jakou roli v tomto výzkumném příběhu hraje obraz? Má ilustrativně dokumentovat vše, co s vlky souvisí? Má být pokusným panelem s krapkou estetické hodnoty do umělého dialogu mezi lidskými a nelidskými bytostmi, který domněle přispěje k potvrzení, že zvíře ji vnímá? K potvrzení a potřebě včlenění do definice? Ve snaze dodat události tvar, aby zapadla do chápání lidské společnosti. Má být něco, jako je obraz, co samo vzniká a je v podstatě mimo rámec běžného konzumu, vzít na sebe roli, stejně jako malíř, hodnotícího prvku pro něco, co se teprve odehraje a jestli vůbec. Má obraz v lese co dělat, v místě, kde většina z nás věří, je si jistá, že tam nepatří, jakou by mohl nabít formu, aby se přiblížil a splynul. A naposledy, potřebují vlci tento druh setkání? A všechny tyhle ty otázky, které se mi hlavou, vlastně zpracovávám i tak, že je zapisuji. Zapisuji je na velké plátna, kterým říkám mind map, myšlenkový mapy. A to jsou pro mě vlastně koláže malby textu drobných skic, které se navzájem překrývají, doplňují, ruší. A už jich je vznikla celá řada. A to je vlastně taky jeden z výstupů mé práce. A spíš než výstup, tak je to pomůcka. Protože to může fungovat i tak, že z toho množství potom zůstane jenom pár bodů, na který se zadíváte a může přijít odpověď. Mohou přinést odpověď, nebo můžete vidět vlastně ty souvislosti. To je něco, jako když se, jako když si detektivové lepí takový ty stěny s těma fotkama podezřelých a ty souvislosti, tak podobným způsobem pracuji i já tady v těch svých myšlenkových mapách. No a nyní
Nové otázky a výhledy. Možnosti, ktoré mi v tuhle chvíli brázdí hlavou. Komu tím prospějí? V rozhovoru, který jsem vedla s panem Bojdou a s panem Tomáškem, mě zaujala myšlenka namalovat nový druh obrazu. Obrazu, který by vlky odpuzoval. Určitě to patří k úkolu obrazu srozumitelného vlkům. A tím vlastně může jako na pomoci chovatelům domácích zvířat, říkám si. Kromě obavy pramenící z historie tradovaných příběhů o vlčích útocích na člověka, jeho biblické roli spojené s ďáblem jsou palčivým problémem škody, které vlci působí chovatelům hospodářských zvířat. Probírali jsme společně opatření, které používají nebo nepoužívají chovatelé beskydy a ve své představivosti jsem se zaměřila na myšlenku obrazu, který by vlky odpuzoval. A to už třeba motivem, barevností, pachem. A nebo podpořím studia i prohloubím moje vlastní znalosti kognitivní schopnosti vlků. Komunikuji s profesorkou Frederik Ranč, která pracuje v Institutu etologie Konráda Lorenze na katedře mezioborových biologických věd pod Univerzitou veterinárního lékařství v Vídni a zároveň jednou ze zakládajících členů Wolf Science Center v Ernstbrunnu. The Wolf Science Center nabízí vědcům po celé světě jedinečnou příležitost studovat duševní a sociální schopnosti vlků a psů, kteří byli vychováni ve srovnatelných podmínkách. Navíc nabízí možnost sdílet znalosti a dlouholeté zkušenosti s veřejností. Poskytují příležitost k osobnímu setkání s těmito zvířaty. Takže to vidím tak jako jednu z možných variant, oslovit je a přijet tam s obrazem, se sérií obrazů a umístit je tam do určitých jako podmínek, které je možno monitorovat a mít toho nějaké výstupy. No a posledním bodem změním svou osobní perspektivu. A na závěr si teda dovolím citovat opět z knížky od Anastasie Martin Věřit všemi. Říkám si, že to nespočívá v tom, kde vylivím svoji duši. A budu se těšit z toho mála ostrovnosti, které v ní zůstane ukryté. Ale v tom, že udělám z vlastní bytosti to místo, ten ekosystém, kde se ti a ta zvířata prostředí, které jsme si vybrali, nebo kteří si vybrali nás, stávají bez ohledu na propasti, které je oddělují, jsou měřitelní. Tímto bych vám chtěla poděkovat za pozornost a zároveň vás požádat, v případě, že byste měli nějaké doplňující dotazy, tak mě můžete kontaktovat e-mailem, nejlépe e-mailem, eventuálně telefonicky. Budu moc ráda, když získám zpětnou reakci od vás. Děkuji vám a přeju vám hezký zbytek dne. A teď se opravdu rozloučím.